jste si jistě všimli, že tam visí takové pěkné skóre, že? A to je sportovní skóre. Protože tady bude zápas v improvizaci, ale ve skutečnosti půjde o spolupráci, to mi věřte. A já teď pozvu na scénu pomocné rozhodčí. Oni jsou také moc důležití človíčkové. A podívám se, jak se jmenují. Ten chlapec se jmenuje Vlasy. Přichází Vlasy! A druhá pomocná rozhodčí se jmenuje Bára. Dnes uvidíme tým červených a tým žlutých a vy jistě tušíte, o čem máte ty dvě kartičky, že? Dobře víme, že ne všichni máte ty kartičky a ti, co je nemáte, vy máte smůlu. A přichází tým červených. Kapitánka Hanka, zatleskejte. Tři muži. Přichází Žako. Přichází Víťa. A přichází Seš. Ale přátelé, tleskáte příliš málo na to, že jsou to tak milí lidé. Ještě jedno. My nemůžeme vědět. Kapitánka Pája, veliký potlesk. A přichází Marky. A přichází Láďa. A Nikola. A nyní mi dovolte, abych na jevišti přivítala někoho, kdo je nejen okouzlující, ale i autoritativní, přísný a je to tak nějak vzor nás všech. Já? Je to? Ne, vy to nejste. Je to rozhodčí. Rozhodčí Lucky Wen! Potleskem mě neuplatíte. To opravdu ne. A co vínem? Eurama. A marihuanu. Elwe, je neuplatný. Lepší lidi berou to. Hlavně nepískej. Znám se, kolegyně, jestli vysvětlila funkci mých dvou píštelek. Vaší funkci jsem ještě nevysvětlovala, ale znám ji dobře. Já taky. Rozhodčí má dvě píštelky, ale nejsou stejné. Každá je jiná. Každá je jiná. Tato píštelka se jmenuje píštelka a zní takto. Je to píštelka. Výborně, kolegyně. Touto píštelkou ukončuji a otevírám každou improvizaci. Tato píštelka se zove Kazu, zní takto. A to je píšťalka na fauly. Touto píšťalkou označuji, kdykoliv se některý z hráčů dopustil faulu proti duchu improvizace. Kolegyně, je to všechno? Je to všechno. Běžte si sednout. Ano. Tam se... Nemusíte mi tleskat tak často.